No, ale máš to rozhodně lepší, jak tady na panelu a mě jakoby auto. A co jste říkali? Aby nehodil. A co? Jako jo, občas si tam ukáže. Jezdí tam ty vole mrtvěním. Ne, nebo ať se vidí tohle. Neviděl jsi to. Já jsem byl v Sosnoví, tam jezdějí Němci, pravidelně všechny ty závody. A oni mají růžové, růžový trabant, ale ty vole je smrtně růžová. A k tomu mají soku, růžový prase. A všichni se oblíkli v růžově, to prostě prasa.